Ahoj Soníku, jak ti je? To dodám. Jo, polině, protože já to potřebuju, fakt. Ty vole, to je skvělý, ještě, man. Baby, lásko, počkej. To tam je? Jak jsi viděl? Já to potřebuju, jinak nebudu moc tancovat, man. Já jsem to píši. Vodu. Já chci studenou vodu. Zrašení, nesmí se mi. Co je Sony, ty vole? Ty máš tady nablité jak svině. Hej, ty máš levu od piva. To si děláš nevím prdele. Tady je Sony, To si děláš. komu dám, ne, to bylo na to ztratíš, vole. Já nejsem pojde, ne? Jestli to zítra uvidí na Ještě pivo. Ještě pivo. In my hands, man. I wanna beer in my hands. Sonny boy. Oh! He's so sexy, man. Sexy man. To jsem nechtěl tohle to. It's so fresh beer. To jsem nechtěl. I love it, man. Oble. Natoč. Hele, plný pivo. Ještě hammer. Hej, what's up, man? I love it. Drate, dej mi to. It's so sexy. Daj, draky. So sexy. Hey, we want some pussy! Hey, we want some pussy! Hey, Jo. To je prostě super. Bacha! Pěny na hlavě, to mám rád, man. Jako textil za to 50.